Ahoj, dneska bych se rád podíval na návod jedné starší hry. Konkrétně se to jmenuje Star Wars Imperial Assault. Co jsem se díval na YouTube, tak ku podivu hra je to z roku 2014 a v češtině ještě návod nevznikl. A jelikož jsem příznivcem Ameritrashe, tak jsem se rozhodl, že se na tuto hru podívám. Co jsem zjistil, tak samotná hra není složitá. Problém je v tom, že když se naučíte úplně základ, tak pak přijde na řadu hraní kampaně a tam už je to trošku složitější. Tam se přidají v podstatě další pravidla a v případě, že dohrajete kampaň, tak pak je možný hrát ještě skirmish mise, tam přijdou na řadu další pravidla a pokud nechcete hrát ve dvou, ale chcete hrát solo, tak můžete hrát s aplikací a tam v podstatě jsou další pravidla. Takže když se všechny tyto čtyři věci sečtou, tak těch pravidel je docela dost. Samotný video bych teda rozdělil na tři části. První část budou úplně ty základní pravidla, druhá část pak by byla pravidla pro kampaň a třetí část by byla pak stručná pravidla pro aplikaci. Tu skirmishovku bych vynechal, ta mi přijde nezajímavá. Takže pojďme se podívat na úplně ty základní pravidla, na část číslo 1. Všechny tyto tři části pak mají svoji vlastní úvodní mapu. To znamená, základní pravidla budu vysvětlovat na mapě, která je v základním manuálu na straně 4. Jako první je teda potřeba sestavit mapu. Čísla jednotlivých dílků je vždycky popsán v setupu mise. To znamená, proberete se všemi dílkami a vyberete čísílka, které jsou v misi popsané. Čísílka jsou vždycky pravým dolním rohu. V případě, že budete mít všechno vybraný, tak podle obrázku, který setupu misi je, tak sestavíte mapu. Následně mapu osadíte podle obrázku terminály, bedny, po případě dveřma, tak jak je to na tom obrázku zobrazený. Jako další krok je potřeba si vybrat jednotlivý hrdiny. Tato hra je určená pro 2 až 5 hráčů, s tím, že vždycky jeden je potřeba, aby hrál za stranu Impéria. Zbytek hráčů potom hraje na straně Rebelů. To znamená, v této misi bude jeden hráč hrát za Imperium a zbytek si pak rozdělí jednotlivé Rebely. Pro tuto misi se doporučuje si vybrat z těchto 4, který tady mám zobrazený. V krabici jsou pak ještě další 2. Ale ty prý jsou pak nějaký pokročilý, takže se pro tuto úvodní výukovou misi nedoporučují. Já teda budu hrát jakoby ve dvou hráčích, to znamená druhý hráč, který bude ovládat rebely, pak bude muset mít 2 hrdiny na jednou. Tyto hrdiny teda vrátím zpátky. V případě, že si teda vyberete hrdiny, tak vezmete si tuto kartu hrdiny. Každá karta má rub a líc. Na druhé straně, která je takováhle s červeným pozadím, tak to je pro zraněného hrdinu, takže tu nepoužijete, použijete tuto. Zároveň to poznáte, že tady ty staty jsou na té druhé straně zhoršený. Každý hrdina pak má svůj balíček. Poznáte ho tak, že rubová strana má v podstatě stejný obrázek, jako je na kartě hrdiny. A z tohoto balíčku si pak vyberete kartu zbraně. Ty ostatní karty pak vypadají takhle. To jsou pak jednotlivý skilly, které se v této misi nebudou používat, ty se používají pak v kampani a nakupujete si je za zkušenostní body, které pak získáváte v misích. Takže ten zbytek balíčku nebudete pro tuto výukovou misi potřebovat. A jako poslední věc je potřeba si vzít aktivační žeton. Toto teda aktivační žeton není, ale v tomto modu jsem ho nenašel, takže jsem ho nahradil tímto žetonem. Aktivační žeton je teda čtvercový a jedna strana je zelená a když ho takhle otočíte, tak je na druhé straně červený. V tomto případě si ho teda dáte zelenou stranou nahoru, aby bylo vidět, že postava ještě nebyla aktivovaná. To samý pak uděláte i u druhého hrdiny. Vemete si jeho zbraň z balíčku, který má stejný obrázek, jako je na kartě hrdiny a aktivační žeton zelenou stranou nahoru. Ke každému hrdinovi pak ještě přísluší
plastová figurka. Tuto plastovou figurku vezmete a dáte ji na plán tak, jak ukazuje setup mise. V tomto případě teda Jin Odana půjde sem a Diala Pasil pak na toto místo. Jako další krok v přípravě je pak na řadě Imperium. To znamená, opět podle setup manuálu si vyberete svoje jednotky, s kterými budete hrát. V případě, že teda budete hrát s dvouma hrdinama, tak na plán přijdou Stormtrooperi a Imperial Officer. V případě, že byste hráli s třema hrdinama, tak těmto jednotkám pak ještě přibude Probe Droid. A v případě, že byste teda hráli se čtyřma hrdinama, tak k těmto třem jednotkám pak ještě přibude Web Engineer. Já teda hraju jenom s dvouma hrdinama, tudíž jsem si připravil tři jednotky Stormtrooperů a jednoho oficíra. K těmto jednotkám jsem si pak z tohoto balíčku vybral karty, které jsou popsané v setupu mise, to znamená Shadow kartu Imperial Officera a Shadow kartu Stormtroopera. V tomto balíčku pak jsou další jednotky, které používá Imperium. Tady pak jsou jednotky žoldáků, který pak může používat v misích také Imperium. A tady jsou pak jednotky Rebelů. Pojďme si teda ještě popsat jednotlivé karty podrobněji. V pravém horním rohu je logo, že tato karta náleží v podstatě pod Imperium. Pak je zde název, potom je tady přiřazení, k jaký jednotce to patří. A dále jsou tady deployment body, to znamená, tato karta potom v kampani se může nakupovat za 6 influence a za 2 influence se pak dokupují posily. Dále jsou tady nějaké staty, které si pak vysvětlíme později, až budu vysvětlovat kostky a nějaký skill, který se pak může používat v průběhu hraní. V dolní části je pak znázorněn, kolik má jednotka životů, kolik má rychlost, to znamená, o kolik čtverců se může pohybovat po mapě, dále jakou barvou hází při obraně a jakýma kostkama háže při útoku. Tyto hodnoty teda platí pro každou postavičku zvlášť. V tomto případě, jak tady vidíte, tak Stormtrooperi jsou tady tři, to znamená, každý má tři životy. Není to tak, že by měl každý jeden dohromady tři. Ne, je to tak, že tyto hodnoty jsou v podstatě pro každou postavičku zvlášť. A jako poslední ukazatel jsou tady tyhle ty tři čárky. Tyto čárky nám v podstatě ukazují, kolik postaviček v jednotce je. V případě, že teda v průběhu kampaně si tuto kartu koupíte a vyložíte, tak potom vám tento ukazatel ukazuje, že na plán můžete dostat tři figurky Stormtrooperů. Jak je vidět tady, tak zde je pak jenom jedna čárka a tím pádem už na plán se dostal jenom jeden Imperial Officer. Dále si teda pojďme ještě vysvětlit jednotlivé karty Rebelů. Jak jsem teda již říkal, karta Rebelů má dvě strany. Jedna je nezraněný hrdina a v případě, že teda hrdina přijde o všechny životy, tak neumírá, ale pouze se karta obrátí na druhou stranu a tento hrdina pak v podstatě má dalších 12 životů. Na začátku hry samozřejmě začínáte na nezraněné straně. Na kartě dále je možné najít jméno hrdiny, Diala Pasil, dále jsou tady jednotlivé skilly, které se pak můžou používat a potom jednotlivé staty. To znamená, tento hrdina má 12 životů, potom má výdrž 5, rychlost 4 a do obrany má bílou kostku. A následně jsou zde jednotlivé testy, ty se sice v této základní misi nepoužívají, ale v dalších jsou pak již zastoupeny. Tento test na sílu pak vám udává, že máte házet modrou a zelenou kostkou. V případě, že budete mít test Insight, ten vám udává teda, že máte házet modrou, zelenou a žlutou. A v případě, že teda budete mít tech test, tak například, když budete
se snažit hacknout terminál, po případě dveře, tak vám to pak dává jednu modrou kostku. Jak je vidět, tak tato postava není moc technicky zručná, ale zase je všímavá. U zbraně pak je to podobný, jméno zbraně, typ zbraně, to znamená, že to je nějaká hůl. Potom tady vidíte, že to je, tento znak značí, že to je zbraň na blízko a můžete při útoku házet zelenou a žlutou kostkou. Pak tady vidíte, že tato zbraň má ještě skill reach a potom tady jsou jednotlivé věci, které si můžete pak nakupovat za tyto vlnky. Těmto vlnkám se pak tuším říká surge. V českém manuálu to pak přeložili jako nárůst. Ještě se teda vrátím k těmhle dvou statům, zdraví a výdrž. V případě, že teda dostanete zásah, tak si na desku hrdiny umístíte tento žetonek a ten vám značí, že tento hrdina ztratil jeden život. V případě, že byste pak utržili tzv. Strain v českém manuálu napětí, tak pak si umístíte tento žetonek na desku a ten značí, že v podstatě tento hrdina má jedno napětí, jeden strain. V případě, že byste teda získali 5 žetonů napětí, tak v případě, že byste pak měli získat další, tak další žeton samozřejmě už na desku nedáváte, ale místo něho pak dáte žeton zranění. V případě, že pak na desce hrdiny bude tolik žetonů zranění, jako je tato hodnota, tak pak všechny žetony vemete, dáte pryč a desku hráče otočíte a v podstatě začínáte od znova. V případě, že se na této straně pak naakumuluje znova 12 žetonů poškození, tak v podstatě hrdina umírá a hra končí. Další stat, který si můžeme vysvětlit, je pak pohyb. Například tato postava má 5 bodů pohybu. Postava může dělat v podstatě pohyb do všech směrů. Může jít dozadu, dopředu, do strany, ale samozřejmě může jít i diagonálně. To znamená, že v podstatě může jít jeden krok, druhý krok, třetí krok, čtvrtý krok a pátým krokem. A pátým krokem se pak dostane až sem. V případě, že by nějaký čtvereček byl ohraničen modrou čárou, tak přes tuto čáru je možný projít, ale tento čtvereček pak stojí dvojnásobně bodů. To znamená, předpokládejme, že tento čtvereček je ohraničený takhle modrou čárou, to znamená, pohyb by stal jeden bod plus tady ten by byl za dvojnásobek, to znamená 2 body a pak to už jsou 3, 4 a 5. Další možnosti, co tady jsou, tak je toto červená čerchovaná čára. Přes tuto čerchovanou čáru se nemůže chodit, ale může se přes ní střílet. To znamená, náš hrdina pak může střílet na Stormtroopera i na Imperial Officera. V případě, že by ale Imperial Officer byl zde, tak přes plnou červenou čáru se nejenom, že se nedá chodit, ale zároveň se přes ní nemůže ani střílet. V podstatě tam je vždycky nějaký předmět, který blokuje výhled. V případě, že byste teda urazili takhle těch 5 bodů, který tento hrdina má k dispozici, tak je pak možný za jeden žeton napětí si přidat další bod k pohybu, to znamená, byste se mohli pohnout ještě takto, po případě takto, i takhle šikmo, a následně teda utratit ještě jeden žeton napětí a přidat si ještě jakoby druhý krok. To znamená, že tento hrdina má v podstatě 5 kroků, když si přidá 2 žetony napětí, tak pak v tomto kole může ještě udělat 2 kroky navíc. 2 kroky jsou pak maximum, který v kole může udělat navíc. Další možnosti pohybu jsou pak skrz postavy. Skrz postavy se dá procházet. V případě, že to je přátelská nebo neutrální postava, tak je možný skrz ně procházet bez dodatečného utrácení pohybu. To znamená, takto by to bylo 1, 2 body pohybu,
který by bylo potřeba utratit. V případě, že by to byla nepřátelská jednotka, tak bychom sice procházet mohli, ale stojí to jeden bod navíc. To znamená, projít skrz nepřátelskou jednotku by pak stálo 2 body. Tak to by pak bylo třetí. Samozřejmě je potřeba vždy projít na další políčko, protože nikdy není možný, aby 2 figurky stály na jednom políčku. Jako další krok si pojďme vysvětlit jednotlivé kostky. Jak je zde vidět, tak ve hře je 6 druhů kostek, respektive 6 barev. Všechny to jsou teda D6 a každá barva je pak pro různý styl boje. Například tady červená barva se používá většinou pro takový ty, co rádi bojují na blízko. To znamená, v těchto kostkách je velice často zastoupen hit. Modrá barva je pak pro ty skupiny, kteří rádi střílejí na dálku, to znamená, zde je pak hojně zastoupený tyto čísílka, který udávají, na jakou vzdálenost se pak může střílet. A žlutá barva jsou pak třeba pro Jedi a zde je hlavně zastoupena tady ta symbol, tady ta značka Search. A zelená barva je pak potom taková ta kostka, která je vyvážená od každého, je tam něco. Do obrany se pak používají černý nebo bílý kostky. Černý kostky většinou obsahují tyto štíty. Používají je většinou ty, co mají hodně brnění. A bílý kostky pak používají ty, co jsou mrštní. A ty pak kromě štítů, pak tady mají ještě takzvané vyhnutí. Jako další věci teda pojďme vysvětlit, co znamenají jednotlivý symboly. Jako první věc bych vzal teda tento symbol, ten je asi nejčastější a znamená, že došlo k hitu. To znamená k zásahu. Další tato vlnka, takzvaný search, tak za ten se většinou nakupují speciální bonusy, který pak máte na jednotlivých kartách. Buď na kartě zbraně, po případě nějakých vlastnostech hrdiny. Jako další věc je tady toto čísílko. V podstatě pokud střílíte třeba na vzdálenost 5 čtverečků, tak na kostkách, který hodíte, tak musíte pak mít číslo 5, když sečtete všechny čísílka. A následně teda ještě obranné kostky. Obranou kostkou teda hází obránce. V případě, že hodíte tento jakoby štít, tak ten vám potom neguje neboli vymazává hit. To znamená, jeden štít vymaže útočníkovi jeden hit. V případě, že hodíte toto kolečko, tak toto kolečko potom neguje neboli vymazává jeden surge neboli vlnovku. V případě, že se obránci podaří hodit tento symbol, tak v podstatě cokoliv útočníkovi padlo, tak je zbytečný, protože došlo takzvanému dodge neboli vyhnutí. To znamená například tady Jin Odana, když střílí na vzdálenost, dejme tomu 4 kroků, tak si veme tyto 2 kostky a dejme tomu, že by střílela na Stormtroopera. Ten, jak tady vidíte, tak má černou kostku do obrany. To znamená, vememe černou kostku, všechny kostky házíme na jednou a hodíme s nima. Jak jsem říkal, v případě, že bychom teda stříleli na vzdálenost 5 kroků, neboli 5 čtverečků, tak v podstatě by nedošlo vůbec k zásahu, protože jsme tady naházeli pouze číslovku 4. V případě, že bychom teda stříleli na 4 čtverečky a méně, tak v tomto případě by došlo 4 zásahy minus 2 obráncovy štíty, to znamená 2 zásahy jdou pryč a nám zbyly jenom 2 zásahy. To znamená, vzali bychom 2 tyto žetonky a umístili bychom je k postavičce, na kterou jsme stříleli.
A v podstatě takhle jednoduchý ten boj je. V případě, že by nám tady na těchto kostkách ještě padla vlnovka, tak potom tuto vlnovku pak můžeme utratit za věci, které zde máme napsané. Můžeme si z toho vybrat buď plus jedna na vzdálenost, to znamená, takhle bychom měli v podstatě 4, kdybychom stříleli na 5 kroků, tak si za tuto vlnovku můžeme pak koupit plus 1 a už bychom měli v podstatě 5 a tím pádem by došlo k zásahu. V případě, že bychom tam měli vlnovky 2, tak si můžeme koupit plus 1 na vzdálenost a pak ještě plus 1 na hit. To znamená, v tomto případě bychom neměli 3 hity, ale měli bychom 4. To samé pak platí i pro karty Imperia. V případě, že hodí vlnovku, tak si můžou vybrat, jestli chtějí plus 1 hit, po případě plus 2 na vzdálenost. Po případě zde, tady by aktivovali fokus, nebo by dali si plus 1 zranění, po případě plus 2 na vzdálenost. A to samé pak by bylo i u tohoto hrdiny, v případě, že by mu padla vlnovka, tak se může třeba rozhodnout, že nepříteli udělí omráčení. To znamená, že v podstatě tady při oficírovi by se přiřadil stun žetonek. A s tímto žetonkem se pak oficír nemůže hýbat ani provádět útok, dokud se tohoto žetonku nezbaví. Pojďme se teda podívat, jak probíhá samotná hra. Každý kolo se dělí na dvě fáze. Na fáze aktivace a na fáze vyhodnocení. Ve fázi aktivace se hráči střídají na tahu. Jako první v této misi začíná rebel, tudíž pokud já hraju za tyto dvě postavy, ovládám obě dvě postavy, tak se rozhodnu, kterou postavu budu aktivovat a v tento moment mám dvě akce, které můžu provést. V momentě, kdy provedu akce, otočím tento žeton na červenou stranu, aby bylo vidět, že tato postava už je aktivovaná a na řadu přichází potom hráč Imperia. Ten opět aktivuje jednu tady ze svých karet. Například, kdyby aktivoval tyhle ty Stormtroopery, tak tato karta obsahuje 3 jednotky, takže s každou touto jednotkou může udělat 2 akce. V momentě, kdy všechny tyto 3 postavičky udělají 2 akce, tak se tato karta otočí a na řadě jsem opět já jako rebel, tím pádem tuto samozřejmě postavu už aktivovat nemůžu, protože žetonek je na červené straně, takže můžu aktivovat jenom tuto postavu, takže aktivuju tuto postavu, opět udělám 2 akce, otočím žetonek, že už byla aktivovaná a pak jde zase na řadu hráč za Imperium. Ten pak potom jasně vidí, že tato jednotka už byla aktivovaná, protože je naležato, tím pádem už může aktivovat jenom tuto kartu, to znamená Imperial Officera. Opět tato postavička potom má 2 akce, otáhne 2 akce a kartu otočí o 90 stupňů. Jelikož už všichni v podstatě jsou aktivovaní nebo vyčerpaní, tak končí fáze aktivací a začíná fáze vyhodnocení. Tady jelikož je to úvodní mise a jsou tady opravdu jenom takový ty základní pravidla, tak v této fázi je to pak jednoduchý. Tady se prostě jenom všechny vyčerpané jednotky dají do normálního stavu. To znamená, všechny žetonky se otočí a karty se dají zase na výšku. Pojďme si teďka říct, jaký akce můžeme dělat v momentě, kdy třeba aktivujeme tohoto hrdinu. Jak jsem teda říkal, v momentě, kdy je hrdina, po případě imperiální jednotka aktivovaná, tak má k dispozici 2 akce a může si vybírat z 5 různých. A to je pohyb, útok, interakce, odpočívání a potom speciální akce. V podstatě tyto akce můžete kombinovat i tak, že můžete třeba udělat 2 pohyby za sebou, po případě 2 útoky.
Jediná výjimka je potom v útoku, kdy dvakrát za sebou v podstatě můžou útočit pouze hrdinové. V případě, že hrajete za Imperium, tak jednotky můžou útočit jenom jednou v každém kole. To znamená, pokud s těmito Stormtroopery provedete jako první akci útok, tak jako druhý už pak znova útočit nemůžete, už se můžete třeba pohybovat a tak dále. První akce je pohyb a ten už jsem v podstatě vysvětlil předtím. Jako druhá akce je potom teda útok. Útočit můžete buď na blízko, anebo na dálku. Druh útoku, který postava má, pak zjistíte u zbraně, kdy je tady například tady ta ikonka. To znamená, že tato zbraň je na blízko. V případě, že chcete útočit na blízko, tak je potřeba, aby postavička byla takto na vedlejším poli. Jsou zde nějaké výjimky, například tato postava má u této hole skill reach a to značí, že v podstatě může útočit ob jedno pole, to znamená, tato postava by mohla být i zde. V případě, že chcete útočit na dálku, tak musíte mít zbraň, která má tuto ikonku a ta značí, že můžete střílet na větší vzdálenosti. V podstatě můžete střílet na jakoukoliv vzdálenost, ale tato vzdálenost vám potom musí napadat v těchto čísílkách na kostkách. V případě, že nenapadá, tak se netrefíte. Samozřejmě je možný střílet i na tuto vzdálenost, to znamená, že jste na sousedním políčku, ale i tak je potřeba, aby vám na kostce padla aspoň jednička, protože střílíte ob jedno pole. Asi nejzáludnější, co na útoku je, tak to je takzvaná line of sight, to znamená, musíte mít na cíl výhled. Line of sight se zde zjišťuje tak, že z libovolného bodu na vašem čtverečku, nevím, může to být třeba tady prostředek, popřípadě nějaký roh čtverečku, na kterém stojíte, musíte mít výhled aspoň na dva rohy cíle. To znamená, pokud stojíte zde, tak je potřeba, abyste odsud viděli sem a potom odsud sem. Takže takhle to v pořádku, hrdina v podstatě na svůj cíl vidí. Jelikož tady je čerchovaná čára, tak samozřejmě vidíme i na tuto postavičku. Bohužel nemůžeme střílet na tohoto Stormtroopera, protože je skryt za figurkou. Další příklad je, když tato hrdinka potom chce střílet na tohoto Imperial Officera, to znamená, odtud je pak možný natáhnout linku sem. Jak vidíte, tak do této linie nám nic nevkročilo, že tady v podstatě lížeme roh a zároveň je možný natáhnout linku sem. Naopak Imperial Officer bohužel nemůže střílet na hrdinu, protože odsud sice vidí na tento roh, ale bohužel už nevidí na žádný jiný. Protože když to udělá takhle, tak je vidět, že ta linea prostě prochází skrz červený pole tady. Toto je pak vysvětleno v pravidlech tak, že hrdina je prostě schovaný za překážkou a může vždycky vykouknout a střílet po oficerovi, zatímco oficír prostě na toho hrdinu nevidí, protože hrdina je skrytý za překážkou. Samozřejmě, kdyby tady potom hrdina měl třeba nějakou jinou rebelskou postavičku, tak už pak střílet na oficera nemůže, protože tato postavička mu překáží ve výhledu. Samotný souboj pak probíhá tak, jak jsem vysvětloval, pomocí kostek. Dejme tomu, že modelová situace, tady hrdina bude střílet na oficera, to znamená, podíváme se, jakou zbraní hrdina háže, to znamená dvouma zelenýma kostkama, vybereme si dvě zelené kostky, pak se podíváme na oficera, jakou má defenzní kostku, tady je vidět, že má bílou, to znamená, vezmeme bílou kostku, hodíme všechny najednou a vyhodnotíme. Například v tomto případě, i kdyby nám tady padlo cokoliv, tak officer prostě udělal dutch, vyhnul se všemu, co na něj šlo a
útok byl neúspěšný. Jako třetí akce je potom akce odpočinek. V případě, že zvolíte odpočinek, tak si můžete odebrat tolik žetonů těchto modrých strain, kolik máte tady endurance. To znamená, tady máte 5, takže je možný si odebrat až 5 žetonů. To znamená, vezmeme takhle 1, 2 a 3. A teďka už v podstatě žádný modrý žeton tady není. A stále nám ještě zbývají 2 bodíky, takže v případě, že už nemáme možnost odebírat modrý žetony, tak odebereme v tomto počtě červený žetony, to znamená žetony zranění. Takže 1 a 2. Abych to teda ještě zopakoval, tak v podstatě při odpočinku se nejdřív odebírají modrý žetony, a v případě, že už žádný žetony nemáte, tak pak až je možný odebírat červený. Nikdy není možný začít odebírat jenom červený, i když tady máte nějaké modrý. A jako poslední, pátá akce, je pak speciální akce. A to můžou být například zde, na této kartě hrdiny. Tady vidíte tuto ikonku, takovouhle tu šipečku. A tato šipečka ukazuje, že je nutný zaplatit akci. To znamená, zaplatíte akci, potom je tady dvojka a tato ikonka. Tato ikonka znamená, že si máte vzít 2 modré žetony. To znamená, že když budete chtít tento skill aktivovat, tak vás to bude stát akci plus na kartu hrdinu dáte 2 strain žetony. Podobně je to třeba tady u Imperial Officera. Opět, pokud budete chtít províst skill order, tak vás to bude stát 1 akci. Například zde je vidět, že tato šipečka zde není, takže to je možný provádět bez akce, ale opět je tady dvojka a tato ikonka, to znamená v případě, že tohleto provedete, tak si budete muset dát na desku hrdiny 2 žetony z trainu. A poslední akce je teda interakce. Interakci můžete provést buď například s dveřmi, s terminálem, s bednami a tak dále. V této misi je to jednoduchý. V této misi prostě přijdete k terminálu a aktivujete ho. Popřípadě přijdete k bedně a otevřete ji. Popřípadě ke dveřím a opět dveře otevřete. V jiných misích už je pak potřeba provádět testy, které pak máte zde. Například při aktivaci terminálu se provádí ten tech test a tady se háže jednou modrou kostkou. Například tato postava pak háže modrou a zelenou kostkou. A na těchto kostkách vám musí padnout aspoň jedna ta vlnovka. Ještě bych dodal takovou zajímavost. V jednom videu jsem věděl to, že ten člověk udělal v podstatě tato postava má 4 kroky a on udělal 1-2 kroky, přiblížil se, v podstatě přerušil pohyb, udělal útok na blízko a následně pak jakoby dokončil zbytek pohybu z první akce. To znamená opět udělal 1-2 na zpátek. Díval jsem se do manuálu a tam je napsaný, že je vždy potřeba dokončit první akci, než člověk začne dělat druhou. To znamená, takto by to podle mého nemělo být správně. A je vždycky třeba, když děláte pohyb jako první, tak dokončit pohyb 1, 2, 3, 4 třeba. Popřípadě samozřejmě nemusíte spotřebovat všechny body, můžete ukončit pohyb třeba jenom na 2, a to i když postava může udělat až 4 kroky a pak zaútočit. Takže to by v podstatě měly být všechny úplně ty základní pravidla. Ještě na konci bych vysvětlil jednotlivý keywordy. Například zde, jak jsem již říkal, tato zbraň má keyword reach a to znamená, že tato postava s touto zbraní může útočit ob jedno políčko. Následně jsou tady třeba keywordy blast a zatím nějaká číslovka, kdyby tam třeba byla jednička,
Tak v případě, že by tato postava měla nějakou zbraň, kdyby bylo napsáno Blast 1 a úspěšně provedla třeba útok na tuto postavu, na tohoto Stormtroopera, tak následně je možný udělit jedno zranění do všech okolních postaviček. To znamená, tady ta má okolo sebe ještě tohoto Stormtroopera, takže ten by dostal taky jedno zranění a tento Stormtrooper by dostal taky jedno zranění. Ale samozřejmě děje se to až po úspěšném útoku. V případě, že ten útok je neúspěšný, například tím, že se vám vynegují třeba všechny hity, po případě dojde k dodge, k vyhnutí, tak není možný udělit tyto dodatečné blastové zranění. Další keyword je například cleave. Myslím, že tento keyword má hrdina Wookiee a ten značí, že v případě, že by došlo k úspěšnému hitu na tohoto Stormtroopera, tak je pak možný zaútočit na dalšího. Tento keyword je většinou u zbraně nablízko, takže je to samozřejmě možný útočit jenom na postavičky, které jsou okolo toho hrdiny. To znamená, hodí se kostkou při útoku na tohle, dojde k úspěšnému hitu, tak se pak hází kostkou i na útok na tohle. V případě, že by tam byl keyword Pierce 1, tak to znamená, že je možný ignorovat jeden štít, co padne na kostce obránce. Kdyby tam samozřejmě byl Pierce 2, tak se pak ignorují dva štíty a tak dále. V případě, že by tam byl keyword Recover, tak se pak podle textu, co u toho je, odebírají buď žetonky stresu, a to jsou ty modrý, anebo červený žetonky poškození. Například jeden skill Recover se jmenuje Lone Wolf, osamocený vlk, a ten tam má potom text, že v případě, že na konci aktivace tato postavička nemá okolo sebe nikoho, tak si vyléčí jeden stres. Takže to by asi byly tak ty nejznákladnější keywordy. A v podstatě teďka už nebrání nic, aby si člověk mohl zahrát tuto první výukovou misi.